Logitech G900 zabiják Razeru Mamba? Dámy a pánové, vážení diváci, dneska se podíváme na jednu z dražších myší, jmenuje se Logitech G900 Chaos Spectrum a je to myš skutečně velice zvláštní. Když se podíváte na její design, tak vidíte design, který je pro Logitech poněkud atypický, je zcela symetrický a nejenom to, on se v té symetrii dá ještě vylepšit, je takový hodně divoký a ta myš je enormně lehká. Má jenom 107 gramů a jeden takových z prvních pocitů, který budete mít, když si tu myš vytáhnete z krabice, je, že je taková nějaká levná. Kdybych ji srovnal například s produkcí myší od Aifortech, tak ty působí velmi solidně, velmi pevně, mají kovové kluzáky, když to tady máme klasické plastové kluzáky, ta myš je lehoučká a působí až takovým trochu nesolidním dojmem. Podle mého názoru je to tím, že se Logitech rozhodl vytvořit ultimátní herní bezdrátovou myš. My se podíváme na to, jak se ta myš vlastně zapojuje. Takže, když si rozbalíte krabičku, zjistíte, že v ní máte kabel, což je kabelík standardu micro USB 2.0, který se dá do myši zapojit, takže v okamžiku, kdy vám dojde šťáva zabudovaného akumulátoru, tak si takhle prostě přidokujete a získáte v podstatě drátovou myš. Po dobití akumulátoru získáte nějakých 32 hodin aktivního provozu, takového běžného pojíždění sem a tam, což znamená, že můžete buď to aktivně hrát těch 32 hodin, anebo tu myš můžete přibližně týden na to jedno nabití používat. Nicméně, na rozdíl od jiných bezdrátových myší, které na jednu tuškovou baterii vydrží půl roku nebo rok, je tohleto doba poměrně kratší a souvisí s tím, že tohle je myš, která se podobá spíš mobilu. Je skutečně nabouchaná. Maximální DPI, které se na ní můžete nastavit, je 12 000, což je doopravdy hodně. A ta myš nemá žádný lag. Má reakci na milisekunda, což je docela důležité. Pokud si pamatujete, tak vlastně první generace bluetoothových myší se vůbec nehodily pro hraní, protože aby šetřili energii, tak se propadali do komatu, takže jste do nich museli vždycky buď to ťukat, anebo se je museli kvedlat a marně jste čekali na reakci, což asi u herní myši není to, co chcete. Takže tohle je myš, která je neustále aktivní, neustále komunikuje, neustále připojená. A jak si ji připojíme? Velice jednoduše. Tady si otevřeme krabičku a vytáhneme si takový zvláštní adaptér, který můžete používat dvěma způsoby. Buď takhle vytáhnete jenom koncovku u standardu USB 2.0 a strčíte do počítače, nebo ji necháte tady v adaptéru. A strčíte ji vlastně do tohohle toho kablíku, který použijete jako prodlužovací kablík. To je pro případ, že máte počítač hodně daleko a chcete eliminovat nějaké zarušení, chcete mít prostě čistý přenos signálu, což si takhle vyzkoušíme. Zasunu si adaptér a teď si to připojím k počítači. Mimochodem, jak vidíte, oplet je velice měkký, ten kabel je velice měkký, což je úplně super, takže i když máte ten kabel připojený, můžete hrát zcela bez problému. U těch levných výrobců je bohužel zvykem, že mají tendenci dělat ten kabel velice tuhý, takže místo toho, aby vám oplet pomáhal tím, že klouže, se naopak stane to, že se zadrhává o různé hrany stolu a podložek a je to obecně průšvih. V podstatě už okamžitě po zasunutí máme aktivní myš, kterou můžete bez problémů používat v tom posledním nastavení, kterém jste ji měli. Velmi jednoduše si dvěma tlačítky za kolečkem nastavujete DPI nahoru a dolů. Myš si můžete kompletně rekonfigurovat, na to používáte Logitech software. Můžete si přeprogramovat funkci kláves. Podobně jako u jiných špičkových myší Logitech máte kolečko, které buď to krokuje, nebo přepojení přejde do volnoběhu, což je naprosto fantastické, tuto funkci mám hrozně rád. A tahleta myš je zajímavá v tom, že je zcela symetrická. Na boku má dvě a dvě tlačítka, ale pozor, teďka přijde ta vychytávka, která mě skutečně zaujala. Vy si v ovladači můžete aktivovat buď to všechna čtyři tlačítka, nebo jenom dvě pravá, nebo jenom dvě levá, anebo žádná. Tady si myš můžete zcela přizpůsobit. A to nejenom tak, že ta tlačítka software deaktivujete, ale pokud je chcete odstranit, tak si vezmete tady bočnici a tlačítka si normálně vyloupnete. Takhle prostě vytáhnete ven, strčíte si tam bočnici a tím tu myš zaslepíte. Takže dostanete tlačítka na tu stranu, na kterou jich chcete mít. A nebo pokud nechcete boční tlačítka používat vůbec, můžete je kompletně deaktivovat a nahradit těmi bočnicemi. Čím již získáte ve finále
extrémně jednoduchou myš, to je skutečně jenom třítlačítková myš, která je vhodná pro špičkové hraní, ale nemáte tam nic, co by vás rušilo navíc. To je koncept, který mě skutečně překvapil, nic takového jsem ještě neviděl. Kompletně mechanicky customizovatelnou myš. Zvlášť u Logitechu, který je známý tím, že vyrábí myši výhradně pravoruké, tak tohle to je docela zvláštní věc. Nejsem si zcela jistý tím, jestli to je praktická funkce, protože já mám radši vyšší počet tlačítek, ale tady možnost tady je. Čili pokud si chcete tu myši nakonfigurovat, jde to naprosto bez problémů. Mimochodem, ta tlačítka tam visí magneticky, takže nemusíte vyvíjet žádnou velkou snahu, prostě přiložíte a jsou zpátky. Tohle to je hrozně zajímavý nápad a myslím si, že kdyby byl dotažený k nějaké dokonalosti, kdyby tam byl třeba větší panel, tam si můžete tlačítka nastrkávat nebo vystrkávat, tak si tu myš můžete kompletně rekonfigurovat. A je to hrozně, hrozně zajímavý nápad. Asi nejúžasnější vlastnost, kterou tato myš má, je, že je to pravděpodobně poprvé, možná vedle Razeru Mamba. Pravděpodobně poprvé, kdy nejsem schopen rozeznat, jestli ta myš běží v drátovém režimu nebo bezdrátovém režimu. Ona je pořád stejně rychlá. Funguje naprosto perfektně, naprosto bezproblémově a jakmile si jednou navyknete na to, že tu myš nedrží žádný kablík, že můžete se pohybovat úplně libovolně podle podložce, tak je to skutečně gigantické plus. Na druhou stranu, a jak už jsem zmínil, je tady ta nevýhoda v tom, že myš je velice lehká, nedá se váhově nakonfigurovat a když ji držíte v ruce, přijde vám skutečně taková lacina, taková, že jste zaplatili prostě příliš mnoho peněz a dostali jste za to málo. Ale podle mého názoru to skutečně souvisí s tím, že se Logitech rozhodl vyrobit tu myš maximálně lehkou. To znamená, že i ten plast je poměrně tenký a to se asi povedlo. Takže v okamžiku, kdy chcete základní, ale špičkovou funkci, dostanete ji v této podobě. Logitech G900 je myš strašně příjemná, byť maličko kontroverzní, protože zaplatíte docela dost peněz za ten špičkový výkon a máte poměrně málo tlačítek, které si programujete navíc. Na druhou stranu, pokud chcete myš, která je skutečně ekvivalentní drátu, ale je bezdrátová, tak v tomto okamžiku asi najdeme málo jiných lepších voleb.